Hrdino, mám prosbu. Co pak potřebuješ, Bobánku? Trampolína, potřebuji, abys pro ní zajel za mistrem Jeronýmem. Mistr Jeroným? Miss Bohemia 41 a mistr trampolinář, to je on. Objednávku přijal přes holuba, tak teď ji musíš ještě vyzvednout. Tady máš adresu. Díkec, bráško. Vstupte. Vávra z Nazaretu, co tu děláš, holoto? Spust, jak ti jazyk narostl. No mluv, o mladino. Zdar, šéfe, hele, fakt pěkný boty. Cože? Ty jsi mi přišel chválit obuv? Opravdu? Hej, v pohodě? Jste nějaký udejchanej? Co tu chceš? Trampolína. Trampolíny došly. Co jsi to řekl? Přišel Zikmund a všecičky trampolíničky zabavil, že na nich chce sušit špenátové listy. Jsem na pokraji krachu. Nemůžete někde sehnat matroš? Je tady jedna možnost, ale je to příliš nebezpečné a riskantní. Vlastně se o to nikdo nikdy dosud nepokusil. Vypráví se legenda, že objeví se hrdina, který nadit takovou mocí bude, jenž Bohem ho udělá. Pane Bože, odpust, že beru tvé jméno nadarmo, avšak nyní to bylo nutno. Hrdinou již ten, kdo v podnapilém stavu porazil v kostkách ovci. Kdybych čistě teoreticky nadranej já porazil ovci v kostkách, tak co? Mohl bys zapnout creative mode a naspavnit matroš. Když myslíte, tak si zbalte svých 5 švestek a vyrážíme na Talmberg. Švestky nekonzumuji. Dělá se mi z nich mdlo a latrína posledně explodovala. Tohle byl celkem speedrun. Za jedinou noc jsem prošel 500 kilometrů a postavil trampolín. To vyžil ty trumpetu jedna trumberová. Tak napněte ty svini pružiny, pane Jiří. Vypustit pál. Kulo hnáte, hele, kula, kula! Kdyby na ní skočil člověk, tak by ten let byl více než perfektně přesný, to jsem si jist. Takže kdo se obětuje? Přijíždí posel! Ježíš, ten je nějaký udejchanej. Uhněte. Uhněte cesty. Jo, vada. Pane Jiří, objevili jsme zase pokémony. Doneste mu pití, asi mu spadl kokos na hlavu. Nebo celá palma. To není žádná čurina, ale vážná fakta, která mohou obrátit kartu v náš prospěch. Hochu, ten má dost. Tomu je hodně. Ticho boží. Pojďme to probrat do stanu. By the way, toho Jeronýma okamžitě vystarmadníme z kraje. Souhlasím. Je to bramborák. Dáme mu den, ať ti tu netrampolínu poskládá do šátku a odtáhne. Máš snad lepší nápad, jak se dostat do hradu? Vlastně, mohli bychom se rozdělit a jít chytat pokémony. Pokémony, říkáš? Mohli bych se vyskytovat v okolí hradu. Potěžko, ještě to je špica. Kde chceš ty pokémony jako najít? Dobrý dotaz. Co ti myslíš? Bořivoji, ty půjdeš se svou družinou zkusit štěftý do bažin. Prosím? Já plavat skončím jak utopenec ty třísko skladku z prdele, kurva fix. No jo. Sen. Půjdete na čungr přímo v sen. My se mezi tím s Hanuškem vydáme na obrýdku sem, jak to mám zakroužkovaný.
Zbytek se k někomu z nás přifaříte a život bude pohoda. Bude fajn. Lopuny. To bude můj cíl chytit. Neptejte se proč, stejnak vám to neřeknu. Vaporeona. Vaporeona? Si děláš prdel snad. Ten ti maximálně pročistí potrubí. Bratrstvo stavitelů. To jsme my, myslím. Necht naše pokékule chytajou pokékurvy. Teda pokémany. Moje pokékule. Přiznejte se vy hovada jedna posraná. Kdo? Ptám se, kdo mi je štípnul? Který prase. Dobře, tak to půjdete na pozem. Jak chcete. Mocímo, svěřeno. Vykastruju vám matky. Jestli mě do 3 vteřin nevrátíte ty pokékule, tak vám rozšlapu křečka. Na maděry! Já ale nemám křečka. Tak rozkopu hrob tvých rodičů, ty ňupe. Já ale nemám rodiče, aha, už to chápu. Ježiši, co jsem komu proved? Potěžkoště, ještě chvilku s těma kýblama a já si nechám utnout hlavu. Kurva, no tak se přiznejte, nebuďte jak malý děcka, chovejte se jako chlapi, jasný? Jako chlapi? Nebuď drzej, ty smradé. A ty piči brátku, nešlo jsi mi náhodou mé pokékule? Pokékule? Jediný, co mám, tak jsou teď, co mám mezi jak s nama. A pak je rozhodně nedám. Ní? Kluci, mě je s váma fajn. Já vás mám rád. Dobře, nemám na to. Jdeme chrňat. Neplačte, mý drazí, také se mi po vás bude stýskat. Nechtěj kecu a kmitej doksa. Náhodou? Dostali jste, oč jste mne žádali. Takže tiško. Myštěli trampolínu. Víš, co nám postavil trebuchtič? Trebuchtič, trampolína, rošeta. Kdo se všech těch vynálezech má do psí důry vyznat? Nejsem Galileo Galilei, ani Jan Valta. Kdo je Honzík Valtík? Honzík Valtík, jak ty říkáš, je umělec z Prahy. Jeho hudba doprovází například i kázání Jana Husa. V skutku, je to šéfík internetu. Mám ustřihnout přes papulu já, nebo... Burec ani nechápe kontext 15. století, ve kterým mimochodem žijem. Toho jsem si samozřejmě vědom, drahý pane Bořivoj. Nýbrž si dovolí konstatovat, že jste po mne žádali trampolínu, která taky rozhodně nepatří do 15. století, takže tlamu drž! Vlastně, něco na tom asi bude. Pánové, věřte mi, mnozí lidé věří ve vymyšlené věci, přičemž u nás nevýjímaje, měli byste zkusit zajít za Adolfem Ištvalerem, to je mi to, panečku, zatraceně dobrý psycholog. Opravdu? Pokud si správně vzpomínám, tak právě on obsadil můj hrad. Ach tak, to jsem nevěděl. Chyběla mi kritická informace a já se hluboce ospravedlňuji za mou stařeckou senilitu, která se pořád zhoršuje. To víte, za chvilku na krku 30, pes mi zesnul na mor, manželku zabili a znásilnili kumáni. To nás všechny hluboce mrzí, pane Jeroní. Potěšení na mé straně. Nucož, beru si saky paky a jedu do Tuchlovic. Našli jsme Pokémona. Píseš mi to ale, Charizard. Pleju na tebe i na tvou hlavu, Jirko. Doufám, že umřeš bolestivou smrtí. Charizard je Shakespeare. Copak? Charizard už nám tady live oheň. Ježíš, to je ale kohoušek rostomilej. Hovno, to je ten, pomocník Ištvalera, taky psychiatr. Jindříku, prosím tě, poznám Charizarda, když ho vidím. Vemte toho Charizarda a pojďte smlouvat. Pojď.
Hola, hej, kde jste kdo? Co se týdli? Vytačilo vám posledně, jak jste dostali na prdel? Ano, jsme to my, ale tentokrát máme aj Charizarda, který ti spálí všechny chlupy na prdeli. Takže nám vydej hrad Aracka, nebo umřeš bolestivou smrtí. Taň, to si nemyslet. Vy idioti, tohle máte za Charizarda? Není to Charizard. Vám všem tady šplouchá na maják. Když si tady jedna ženská chale na chlapa, další borec na jirku král a teďka dokonce chytáte Pokémon. Možná na tom něco bude. Ale tak je to takový, jaký to je. Chalani, ze mne je žena. Dobré, a dost, jdu si to hodit. Vidíš to, Hanouš? Štěpánky je opět normální ženská. Stačilo jí utrhnout švanc. To snad ne. Štěpánka už nemá pimpulána. Charizarde, poručím ti. Ohnivý útok. To úplně nevím, šéfe. Ty vole, teď mi praskl močák. Tak to vypadá, že to opravdu není Pokémon. Ne, to asi nebude. Již jsme v misce. Tímhle prstem mu vypíchnu oko. Štěpánka už nemá švonc. Co je k čertu švonc? Nějaké nápady? Slyšeli jste to? Štěpánka je opět baba. Upřímná kondolence, Boži. Každopádně nějaké nápady? Hele, Jirko, možná na tom něco bude. Ve tvým radným místě stojí. Narodil se nám hezkej synek divišek. A ne, Jirka král. Chceš tím snad něco říct? Mám hlad. Přiznejme si, že ten zvokař fakt na něco kápnul. Všichni se tady jako úplní pitomci honíme za Pokémonama, i když vlastně vůbec neexistují. Dokonce tady Indra hledal šmoulí 12 měsíčků a svatý grál. Jak si to tak říkám, jsme asi trochu šáhlí. Lesu zdar, negramoti. No nazdar. Jenom se chci zeptat, jestli něco nepotřebujete. Ne, díky, dej si voraz. Takže, kde jsme skončili? U Jury. Dobře, připouštím. Ve skutečnosti nejsem Jirka král, ale jsem Giriš Staunberka. Vidíš to, Indro? My chlapi nepotřebujeme žádného psychiatra. Naše problémy si prostě vyřešíme mezi sebou. Tak, a teďka už pojďme konečně vyřešit to, jak se dostaneme do toho podělaného hradu. Protože já vůbec nemám šajna. Kdybychom šli dveřma. Božku, na ty tvoje nevtipný humoresky není nikdo zvědavej. Tohle je závažná situace a my ji potřebujeme vyřešit. Bořek má pravdu. Ano, proč mě to nenapadlo dřív? Půjdeme zadním vchodem. Ano jo? Ach, ta paměť. Kristýno! Zdi chlebe! Ištvalere, kde se schováváš? Haló! Pánové, ukrývá se nahoře! Všichni ku mně, bojová porada. Diviši, to byl výborný nápad, ale byl by mnohem lepší, kdyby tě napadnul dřív. Děláš, jako kdybyste do nějaký chytrolím. A co ty, hovado jedno šišlaví, co chceš dělat teď, ha? Mluvím s tebou, ty Einsteine. Před Pikolou, sa Pikolou, já už s váma nechcu chrát. Jo? Tak to jsi mě neměl, chlapče, srát. Haha, to se ti povedlo, Chanuš. Díky, já vím, že jsem dobrý, ale ty bys si měl asi zavolat Soula Dobromuže. Protože jinak seš nahranej a brzo budeš kaput. Co je kaput? Nebo abys tomu ty rozuměl. Okamžitě běž do prdele, ty lumpe mizerná. Kut, už je to 2-0 pro tebe. Uvidíme, co řekneš na tohle. Postáváš tohle hovado? Racku, skoč dolů, já tě chytnu. Ty seš asi taky dobrá cvok, co? To nepřežit žádný případ.
Sice jsem racek, ale létat bohužel neumím. Kurva, já myslel, že může. Vrátte mi zpět mého mufínek a já vám vrátím racka. Který z vás budíš Kničemovský v opašlíku? Tomu tupci vypíchl oči, co? Vlastnoručně mu je vypíchnu taky. Tak moment, ty jsi mu je vypíchl. Hele, laskavě si věš bulíky na nos. Líp já vdu. Jak je viděl, jak vzdělal postplay na Mountaina ze hry o trůny Strajdo? Možná na tom něco bude. Snad neublížil Štěpánce a Rackovi. Doufám, že ji zabil. Už tu mrchu prašivo nechci nikdy vidět. Tady máte jednu filečnou tránsku. Jak nemá pindor, tak Jirko, nemá králi! Štěpálko. Já už jsem fajnová čajočka. Mekecej. Je to tak, dědo. O, u starýho Vávry to je mi ale nadělení. Divišu, klidně si ju nech, já už ju nechcu. Děkuji za sledování, má cesta. Nezapomeňte dát like a odběr. Uvidíme se zás příště. Schválně, jestli někdo poznat moje outro songu. To se snad dělá srandu. Ty vytřed Xenokinesis, je to fakt first klase. Ty vole, a dost, zabij se, zabij se! Nedělej, vole. A ta ruka, junge. Jedu na koni, jde pode mnou. Ty báho, viděl jsi Plaindro? Asi jsem si upřímně ukáhl do kalhot. Musím ho dostihnout a zeptat se ho, jak to udělal. Zastavit stát! A jsou... Fuč! Yeah. Jedem! Hele, Pitros, tebe a Racek. A já už myslel, že jste se na mě vybodli. Mírní slovaná, co? No jo, sorry. Ovluva přijapa. Kudy ma prosím tě jel Ištvaler? Mám na něho pár opázek. Někam tamhle, círka. Díky moc, jsi strašnej flajer, Vacku. Teda až po mně. Já jsem jebnička. Cože seš jebnička? Vyrážíme hoši. Jedeme! Strašnej debílek ten ptáček, co? To jo. No takže, chtěl bych ti poděkovat za záchranu, nebo co to mělo znamenat. Ty seš ale nevděčnej, pato lízal, víš to? Jediný, co jsem lízal, byla tvoje matka. Takže drž hubu. OK, tohle byla podpásovka. Jeli to. No co, ber to pozitivně. Aspoň máš zámožnýho otce. Fakt super. Ještě abys o mě ten otec třeba staral. Staral. Sorry, jsem na tebe prostě neměl čas. Měl jsem na starosti jiné pletky. Můj nevlastní otec byl aspoň Sigma. Martin byl Sigma. To máš pravdu. Ale pochybuji, že měl tak prděhatskej hrnec účes, jako mám zde na palici já. Ale jinak jo, byl to frajeros. Frajeros? Co? Ty jsi nikdy neslyšel slovo frajeros? Ještě se máš co učit. Umíš hrát šachy? Nebo aspoň šipky? Víš, já vlastně dělám profesionálně hobby horsing. Profesionálně? Co je prosím tě profesionálního na tom, držet mezi nohama klacek a skákat jak nějaká potáplá hruška? Kdyby ses radši učil šermovat, tak jsi mohl zachránit Martina. Jebe? No jo, seš pusy. Malinkatá rostomilá čičinka. A dost, pojď páku,
Tak se mi líbíš, to je můj syn. Ale větší psina by byl v wrestling. Co myslíš? A co třeba, kdybychom někdy vyrazili třeba na ryby? Nebo na bowling. Radši golf. Jak jsi vůbec potkal Máti? Povídaj. Božena. Objednal jsem si. Byla to kurva. Ne, dělám si srandu. Dostal jsem tě. Hádám, že jsi štípnul na ten svůj šarm, co? Víš co? Já mám svůj šarm, kamaráde, o který se s nikým nehodlám dělit. Ty se mi snad... Zdáš, tebe jsem snad poslal Lisko Courkova. Před měsícem jsem ti ještě leštil boty a teď ti zachraňuju život. No což... Nádech... A pomalý výdech. Až mi z toho tělo zmizlo. Co ty teď kakuješ za pikle, kuli hrášku kulatej? Umřu. Pecka! Projdeš peklem, najdeš šmouly, svatý grál, roštěnky spiníky, psychiatra a pak chceš umřít jen tak? Probereme to u piva. Tam si pobrečíme na ramena a všechno bude zase pohůdka. Pojď, jdem. Chci tam dojít za světla. Ty vole, kde jsi tady vzal? Já že jsi přišel pěšky. A vtipálek. Počkej, máš na tu klisnu papíry? Protože já ne. Jindro, přiznám se, že původně jsem tě chtěl zanevřít, ale teď zjišťuji, že seš celkem svištil klátil. Podívej, Brňáci zase jedou vyplenit Prahu. Štěstí, že jsou tupí a jedou špatným směrem. Tož je necháme. A ty tam zařaď trojku a už jedem na to pivo. Tak jsi to dokázal, synu. Nalezl jsi, kdo jsi. Nalezl jsi přátele a co je nejdůležitější. Nalezl jsi rodinu a fajné buchtu. Upřímně, Tereza... není fajné buchta. Tvoje matka taky měla filcky a jak se říká, na dobrý poježdění... To stačí. To bylo hluboký, tati. A víš, co taky bylo hlubokýho? Prosím tě, tati, drž hubu, jo. Já jen žertuju. Synku, neznáš Simy? Kdo je Simy? Simy kokot. Zase, jo. Naletěl jsem ti na to zase jsem ti na to naletěl. Miluji tě, otče. Teplouši. Zabil jsi nás. Miss Bohemia 1471 a Mr. Trampolinář. To jsem řekl. To máš pravdu. Kurva, tady vržete židle. To je můj syn. Do píči.
Kdybych čistě teoreticky nadranej já porazil ostku! Jindro, přiznávám se, že původně jsem tě chtěl zanevřít. A teď zjišti, že jsi člověk pičo vybrdan! Kdybych čistě teoreticky já nadranej porazil ostku v kov pičo. Můžete jet, mě tačiko, to jednou, tak. Jo. Ne, teď jsi... Kurva. Trom. Tak se mi líbíš. To je můj syn. Ale větší psina by byl... Jo, do pi... A tím končí série Kingdom Come na tomto kanále. Byla to úžasná cesta plná humoru, demence a hlavně zábavy. Děkuji Warhorse Studios za to, že vytvořili tak výbornou a unikátní hru, která mě nesmírně bavila a strašně jsem si ji oblíbil. Na této sérii jsem dělal takřka 3 roky, přičemž úplně na začátku mě v žádném případě nenapadlo, že bych předeboval kompletně celou hru. A jsme tady. Za ty 3 roky jsem také spoznal spoustu nových lidí, kteří mi pomáhali s tímto projektem, a naopak vy, mnozí z vás, jste poznali díky této sérii mě a mou tvorbu. Závěrem chci pouze říct, děkuji. Děkuji těm, co tuto sérii sledujete, děkuji těm, co mi pomáhali s dubbingem, mý kamarádi, členové rodiny, učitelé, influenceři, či původní dabeři z hry. Zkrátka, tento projekt je jeden z nejunikátnějších projektů na mém celém kanále. Dále se ještě můžete těšit na celkový film z této série, na kterém ještě aktuálně pracuji. Vzal jsem všechny díly z této série a spojil do jednoho filmu. Ještě dělám menší úpravy, přidávám cutscény, měním dubbing, měním text, aby zkrátka to byl takový jeden celistvý příběh. Celý film vyjde již tento rok na tomto kanále 1. července. Tak si nezapomeňte uložit datum a vidíme se tam! Já jdu ukládat. No, ať to teče proudem. Ať nezapomenu, ať vám to myslí. Čest práci. Zdar.